soběstačnost, důraz na mládež a zapojování odchovankyň do A-týmu. Taková je nová koncepce porubské házené, poté co v roce 2019 skončil bývalý manažer Libor Adámek. Současným šéfem klubu je Jan Zezulčík. Té házené už nevím, jestli jsem měl co dát, a jsem velmi rád teda, že došlo k nějaké dohodě, že tu práci převezmou lidi kolem, co se věnovali do té doby mládeže, což je Honza Zezulčík, Alena Humlová na matkou. A já jsem řekl, jsem přesvědčený o tom, že to dělají dobře, jdou správnou cestou. A jak vidím do budoucna, pokud budou pracovat, jak pracuji, nebudou spěchat tak, jak já jsem spěchal, tak jo, určitě do 3-4 let ty výsledky se dostaví. Porubský klub v současné době prošel takovou menší reformou. Snažíme se čím dál tím více pracovat na domácích odchovankyních, na domácích hráčkách. Tomu odpovídá vlastně i zaměření našeho oddílu, kdy pracujeme se všemi kategoriemi od těch nejmladších minižaček přes žactvo až po dorost. Snažíme se opravdu kvalitně a profesionálně pracovat s těmi hráčkami. Odpovídá tomu nebo vypovídá o tom i přidělení několika sportovních center, ať pod Českým svazem házené nebo pod Sokolskou jednotou, po případě přímo pod městem Ostrava. Jsou to například sportovní střediska nebo regionální házenkářská centra, která byla našemu oddělu přidělena. A výchovou těchto mladých hráček se snažíme docílit toho, abychom je dokázali dostat do té naší výkladní skříně, kterým je vlastně interligové družstvo žen, a aby byly schopné hrát důstojnou roli v té interligové soutěži. Chtěli bychom opravdu na těch domácích odchovankyních stavět a ty holky jsou šikovné. Jenom jim chybí prostě ta herní praxe, ty zkušenosti, ale myslím si, že se Poruba určitě nemusí bát. V budoucnosti ty holky tady jsou, to propojení s tou mládeží funguje, a takže v podstatě ty kroky, které se museli provést, jenom zapracovat ty juniorky, které jsou dneska i v národním týmu, do toho družstva, a zatím se nám to nějakým způsobem daří a věřím, že ty holky určitě ještě mají co říct. Co se týče mládeže, tak my máme vlastně od minižactva až po dorostenky všechny kategorie. My máme potom v podstatě nastavbu v tom, že jako jediné družstvo v Moravskoslezském kraji máme mladší i starší dorostenky v nejvyšší soutěži a hrajou první ligu. A tam právě dochází k tomu, že k nám chodí talenti i z jiných klubů, z Karviné, z Bohumína, a v podstatě snažíme se, tady už se jedná o opravdu, řekla bych, vrcholový sport, kde tlačíme už i na výkonnost a tak dále. A snažíme se rekrutovat reprezentantky, což se nám v poslední době daří a jsme za to strašně rádi, protože v současné době máme vlastně 5 reprezentantek v dorostenecké reprezentaci a asi 6 reprezentantek v širší juniorské reprezentaci, což je pro nás obrovský úspěch a doufám, že takhle budeme pokračovat s mládeží dál. Samozřejmě ten přechod do té seniorské kategorie je velmi náročný pro ty holky, protože ta Interliga je už top vlastně v podstatě v České i ve Slovenské republice, a ne všechny zdaleka si v týmu zahrajou, ale i tohle samozřejmě, některá jde studovat do jiného města, některá se chce věnovat práci, mateřským povinnostem, ale je tady například v Bohumíně tým žen, který hraje o soutěž níž, hraje skvěle a mají možnost zahrát si tam. V minulých letech přitom Poruba stavila na osvědčených jménech a s nabitým hráčským kádrem přišly úspěchy, jako je titul z roku 2012 nebo účast v semifinále Challenge Cupu v sezóně 2016-2017. Tak těch vzpomínek je moc, to takhle vypíchnout jednu, dvě, to by asi nešlo. Vesměs to jsou nějaké ty postupy, asi nejvíce mi teďka vybaví, jak jsme porazili El Black tady doma o těch 6 gólů. Nebo potřebovali jsme 7, nakonec jsme to doma dotáhli, byla tady skvělá atmosféra. Vždycky si pamatuju, když byla plná hala, takže tady ty zápasy nechají velké vzpomínky, a napadlo mi tohle a nikdy nezapomenu na ten titul, co jsme vyhráli. Ten byl vlastně jediný, ten jsem zažila a doufám, že to ještě někdy zažiju. No. Byly to krásné vzpomínky a na to se vzpomíná skvěle a určitě o tom budu vyprávět ještě hodně dlouho. Jako
oslavám a titulu bych řekla tolik, že asi mnoho holek si to ani nepamatuje, jak probíhaly. Probíhaly dlouho, asi 3 dny v kuse, kdy se opravdu pilo, takže jo, to bylo hezké, no. Ty další dny to moc hezké nebylo. Jak se člověk vrací zpátky do reality, tak to docela bolí. Ale jo, myslím, že jsme to oslavili tak, jak se má. Největší úspěch je ten zisk titulů v té sezóně 11-12. Samozřejmě i vítězství nebo zisk českého poháru, to bylo v sezóně 16, tuším, určitě patří k těm úspěchům. A semifinále, to už jsem jmenoval v Challenge Cupu. Jo, to jsou jakoby postup vůbec tenkrát přes Elblanc byl pro mě jakoby bylo taky úžasný zážitek, protože jsme prohráli 7 a 8 branek a doma jsme už do poločasu tuto ztrátu dohnali a holky, jakoby, holkám se to povedlo. Jo. V současnosti mají hráčky za úkol navázat na úspěchy z minulosti. Mladý tým ale čeká dlouhá cesta. Talentované hráčky mají na povel zkušené pivotmanky jako Michaela Konečná nebo Petra Tichá, která se vrátila domů po úspěšném angažmá v německé Bundeslize. Já si myslím, že ten tým má perspektivu. Máme opravdu hodně dobrých mladých hráček, které se snaží a které by určitě do budoucna chtěli něco dosáhnout. Ukočírovat je, no někdy to není úplně nejlehčí, musím přiznat, že se snažím sama jim vždycky nějak poradit nebo ukázat směr, jak by to asi mělo jít, jak by vůbec na to házenou měli přemýšlet, ale ono, ta dnešní doba je asi trošku jiná než dřív, že ta pro nás kdysi ta házena byla úplně na prvním místě a dneska mi to tak nepřijde, že by to tak bylo, že by byla pro ně házena na prvním místě, teď je to škola, tam autoškola, tam takhle jako, musím to říct bohužel upřímně, ale je to tak, no. Takže někdy je to takové těžší jim ukázat tu cestu. No. Ten úkol od trenéra máme, samozřejmě vést ty mladé, začleňovat je do těch herních situací. Ne vždycky to jde, protože ta mládež se trošku postupem času mění, je trošku přidrzlejší upřímně. Ale jako snažíme se o to samozřejmě jim něco dát, něco jim předat, někdy to jde hůř, ale snažíme se o to ten tým posunout, abychom třeba časem, Petě už se vrátila ze zahraničí a já bych třeba časem chtěla odejít, aby ze mě mohl někdo z mladých nastoupit a snažím se jim něco předat.